Zdravím tě, je tady třetí díl naší série Made in Japan. Spousta z vás už píše, ať už s tím jezdíme, ať ho testujeme, ale je důležité to auto dát dokupy. Takže už jsme vyměnili oleje, zkontrolovali jsme brzdy, všechny potřebné věci. To jsme vám netočili, protože mi přišlo zbytečné vám natáčet, tak tam měníme olej. No a dneska jedem do Brna a jedem dodělat poslední věc k tomu, aby ten Skyline byl v takovém stavu, v jakém bych chtěl. Na konci se možná svezem, takže jedem. Tak jo, jsme tady. Ještě pořád nevíte, kde jsme, ale za vteřinu se to dozvíte. Doufám, že nás to čeká. Tak jo, právě se nacházíme ve Foliaset a kluci nám tady připraví na Skylinea novou tvář. Jdeme se na to podívat. Je to dost potýrané, no. To jste sundávali čím? Ty polepy. To mě tam Paul Walker lepil, víš? Tak jsme tam museli. To drželo hrozně. Ale té kosmetiky je tam fakt strašně moc. Tady je to docela divoké, no. A potom vlastně tady chybí kus laku. A to jsem neudělal, já. To už bylo. Ale jo, to zvládnem, ne? No bude to divoký, ale... Ale ty zrcátka. Tak co, jdem to složit? Tak jo, auto je v garáži, já, protože jsem úplný like na folie, tak mě samotného zajímá, jak ten proces celý funguje. Hele, proces je takovej, že auto se teďka umyje, odmašlíme křídla, kliky, jasný, zrcátka, jasný. Podíváme se na ten stav toho laku s tím, že... Který je velmi špatný. Který je strašně katastrofální. Ale to je dobře, protože aspoň bude skvěle vidět ten rozdíl a ta tvoje práce. No to jo, no. Jinak ten podklad musí být naprosto rovný. Podklad je základ toho, aby to bylo fakt pěkný. Tak se to vlastně chystá skoro jak na lak. Dělá se to vlastně, že se to brousí, kituje, brousí se to pod vodou a vlastně to, co by lakoš už jenom udělal tu finální barvu, jasný, tak my dáme akorát folii, protože ta folie to okopíruje naprosto každý detail. Takže i ty dílky, co jsou na dveřích, všechno dílky, musí... všechno necháme systémem PDR vytáhnout, necháme zabrousit krabance a nerovnosti a pak budeme... Jo, ono by to obkopírovalo vlastně úplně kompletně. Úplně komplet. No já jsem zvědavý, jak se s tím poradí, to, protože těch ostrých tvarů je tam fakt hodně. Jako je to výzva, tohle to je fakt šíleně tvarově náročný auto. Aha. A bude to si myslím, že dobrý. Ale budeš mít radost z toho výsledku. Jo. My jsme dlouho přemýšleli, jakou tam dáme barvu, jestli necháme modrou, jestli dáme nějakou jinou. Tuhle barvu jsme chtěli úplně první, ono to není asi úplně vidět tak, jak by mělo. Když jsem se radil s lakírníkama, tak říkali, že tím, že to auto má hodně ostrý hran, tak by se slilo. Takže nakonec jsme se rozhodli, že zvolíme tuhle nádhernou modrou. Myslím si, že to bude mít ten nejlepší šmrnc. Možná uvidím, možná bychom mohli dát potom, jak to budeme vyzvedávat, nějaký sraz tady nebo něco. Uvidíme. Ale to jestli nepřijede 300 aut, tak jako... Ne, to ne, pomaličku. Já to budu za klukama dojíždět, protože nechci tady jenom dovést auto a za týden si přijít pro auto. A chci si to sám vyzkoušet, chci si určitě zkusit nalepit jasný nějaké části. Doufám, že to neskazím. Jdeme to rozebírat. Přijal nám šikovný klučina, který nám bude opravovat veškeré tyhle ty drobnosti, které tady jsou na tom autě. Bude se to brousit, bude se to odstraňovat z toho lepidlo, budou se vytahovat důlky a připravovat na polep. Takže jdeme to vyparkovat, ať nám to tady nepráší v dílně. A jdeme na to. Through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Takže teďka se zbavujeme těch hlubokých prasklin a kráterů, co tam jsou. Je to ještě problém v tom, že to je vlastně laminát, takže to pracuje, je to měkký, blbě se to brousí, přehřívá se to. Musí se na to pomalu a uvidíme, myslím, že to bude dobrý, ale...
on and progression. It's all that I wanted. A foe in affection. I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them. I run through the money. Depression be calling. Left on my blessings. I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage. I'm going through something. That's why I ain't calling. Phone in progression. It's all that I wanted. A foe in affection. I summon and dub it. Why you be all in my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with a nigga who lying for nothing. I see that we different. You riding. I double. I don't do discussions on bragging about hundreds. Don't go to your places. I know that they sunken. Don't call me your brother. I barely could trust you. I talked to a shorty. She bagging a bucket. And I'ma need all of my dollars on COVID. So hand me the money. I divvy the pot. I'ma give all of my people a portion to build them a fortune. I'm flipping the rock. Takže auto je teďka nachystaný, je vybroušený, vykitovaný, kitovalo se několikrát, aby to bylo naprosto dokonalý. Je to totálně teďka připravený na polep, ale ještě předtím, aby jsme to mohli polepit, tak to zítra umyjeme v myčce, která je vedle. Takže lak dekontaminujeme a začneme lepit. Tak jo, máme tady den třetí, jsme trošku nevyspalí, ale jdeme na to, jdeme teďka odstraňovat zbytky lepidel po původních polepech. Hlavně tímhletím jdeme odstranit zbytky obou stránky. To je vlastně žvejkačka japonského automechanika. Všichni čekali. Je to modrá, metalická, perleťová, lesklá. Musím se na to podívat. Takže, to je ona. Jako kámo, no. Ty vole, bude to velký rozdíl. Počkej si. Jo. Den dnešního lepení jsme nalepili kapotu. Nalepili jsme prakticky celý bok se zadním víkem s tím, že nemáme akorát přední blatník. Budeme pokračovat v pondělí. Myslím si, že dolepíme druhou část auta, druhou stranu auta a třeba jeden nárazník. Druhý nárazník si necháme na úterý s klikama, se zrcátkama. Doděláme to v úterý. Myslím si, že budeme hotový v úterý. Dneska padla, uděláme si pěkný víkend a pokračujeme dál. Jedem do Brna. Ráno mi volal Miloš a říkal, že skály jen dolepený.
Já jsem ho sám ještě neviděl, jenom na fotkách, na videích. A říkal, že Real je to 100x lepší, takže jsem na to strašně moc zvědavý. Ty jsi to viděl, že, Jiříku? Jo. Já jsem to ještě neviděl, ale já jsem tam těšil. Já jsem na to mega zvědavý, protože Milda mi poslal fotky, videa a vypadalo to skvěle už na tom videu a říkal, že Real to vypadá 100x líp. Takže jdem se tam podívat. Čau. Já jsem si myslel, že to třeba jenom z začátku úplně, než jsme se potkali vůbec, že to jenom rozleštím a že to nějak zachráním. A myslím si, že ten kontrast je docela dost čílený. A tohle si teda zkusíme nalepit spolu? Tak, přesně super. Tak, čekáme na to a na tom videu to vynikne třeba z 80% a dalších 20% ještě naživo. Co? Jak jsi to polepil? No, bylo to dost složitý, ale jako šlo to. To si děláš srandu. Hele, světla vyleštěný. To je úplně, to bylo všechno zašlé hrozně. Jasně. To se dá se udělat mrak věcí. To mrak věcí vytáhlo extrémním způsobem. To vypadá jak nové lampy. No, to jsou, my jsme je koupili na eBay. Fakt? No tak pojďme, co nám ještě chybí teda? Druhý práh. Okay. A jeden bletník. A jinak budeme kompletovat, dáme tam ty zadní lampy, dáme tam křídlo. To je šimé. A počkej, ty jsi ještě lepil vlastně to čelní okno, že jo? To je taková maličkost, ale dodá to tomu hrozně moc, tomu autu. A to říká, že vlastně s atestem, takže je to legální, všechno. Přesně tak. A ten přední narazník byla divočinka asi, že? To nebyla divočinka, to bylo peklo. Ale zvládl to. Ale tak jako paradoxně jo. Ten přední narazník je nejhezčí, protože se to na něm všechno láme. Láme se tam nejvíc ostín, nebo nejvíc zlomů je tam. Takže, hej, jako chci to vidět na sluníčku, no, ale už je dost pozdě, no. Kubík přišel, začal brousit a vlastně říkal jsem, ať vybrousí veškerý nerovnosti. Mm-hmm. A bavili, my dva jsme se bavili vlastně jenom o přední jakoby kapotě, o čtyřech flekách na autě celým. A on přišel a viděl a on tam. Přišel a za 2 hodiny najednou prostě auto bylo celý flekatý. Ale tak prostě tak to já vždycky koupím auto, které je udělané motorově, ale esteticky ne, no. Ale ty jsi tomu esteticky dodal ty koule. No pojďme to dělat, já to chci vidět venku, já to chci Než vyrazíme domů, tak Milda zavolal pár svým kámošům a jdem si dát trošku cruising po Brně. Máme tady Ramku, Ferrari, Alfa Romeo, Audinu a spoustu hezkých aut, takže jedem. Levels on levels on levels. Levels on levels on levels.
We just going up now. I just go up like some rocket ships. These people just melt like some chocolate chips. I am not scared of apocalypse. I just hold on like some pocket clip. Let the pain advance with no hesitation. I take on the task with no explanation. First death approach fast with my resignation. I'm walking on glass to my destination. Mutilation to myself, I mean my natural man. Attempted murder daily, that's the actual plan. Some people look at me like that's a radical stand. Risky like fire to a flammable can. Yeah, this here cut down to the bone. Yeah, how could you look down on the throne? Yeah, consuming me down on my tone. Yeah, if I leave my body, I'm home. Levels on levels on levels. Levels on levels on levels. Levels on levels on levels. We just going up now. Levels on levels on levels. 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 We just going up now. Já vám chtěl hrozně moc poděkovat za tak skvělou projížďku, kterou jsme tady udělali v Brně. Díky Mildo, že jsi to zorganizoval. Pokud vás zajímají sportovní auta, tak určitě v popisku videa najdete od všech Instagramy. Můžete je sledovat, jsou tady Seaty, Ferrari, Audiny, Dodge Ram a spousta dalších aut. Takže pokud vás to zajímá, určitě je sledujte, protože to stojí za to. A strašně velké díky patří i vám za to, že nás sledujete a za to, že vás to baví. Takže díky moc. Čau.